Ahoj, jsem Maki a vítám z dalšího videa tady s Vendou. Čus. Dneska jsem ten začátek trochu zakomolila. Dneska tady budeme nakupovat a zároveň vařit a jíst. Vendo, jaký jdem tým? Já nevím. Oranžový. Na se videa vám říkat nebudu, ale budete mít hru v popisku videa, protože je strašně dlouhá a prostě teďka jste slyšeli asi herne, která lžičkova čaj. Super. Máme tady dvě, jakoby market a sushi bar, kdy vlastně jakoby nakupujeme, jo, máme normálně vozejk klasický, vidíte tady klasický vozejk, my jsme teda tým oranžový, minule jsme byli červený, když jsme to s Vendou zkoušeli. Vendo, ber co nejvíc ty zářivý věci. Jo, duhový beru, co to jde nejvíc, tak to beru. Beru taky. No, no nakupujeme nejvíc prostě cokoliv. Dobrý, ale ta čepka mi tam Dobrý, já nebudu zprast. To je prostě boj o jídlo, o suroviny, kdy vlastně pak jdete vařit a musíte to sníst. A nahoře vidíte, prostě tam jsou banery a kdo toho má nejvíc, tak vyhrál. Máme určitý čas, 3 minuty, řekla bych, a musíme to prostě uvařit a sníst co nejvíc. Minule nás vypekly dvě holky, který, jak to říct, vůbec nehráli spolu nejdřív a pak najednou prostě jenom o pár teda jídel, ale dali nás. Ty krásno, no pěkně, no, nás dali. Ale oni se ty věci fakt doplňujou, fakt že jo, hele. No, logicky. Jo, já myslím, že se to třeba nedoplňuje, že v podstatě jenom to sebereš ten daný množství, víš, jsem myslel třeba. Já taky bych čekala, že vozík budete mít na určitý množství a ne jakože, co si budeme, už mám takovou jako mrakodrap, jakoby, že jo. Jako jo, no. No, nicméně, já nevím, jestli to Makino správně vysvětlila, prostě musíme nakoupit věci. A ty z nich potom uděláme jídlo a musí to sežet, jak to říkala, ale kdo toho udělá co nejvíc, tak ten má nejvíc bodů, samozřejmě. Ano, přesně tak. A já už jdu vařit. Ty už jdeš vařit, tak zatím vař, já tam k tobě dojdu, protože ještě tady nazbírám. Jasně, jako tak já to uvařím a pak to ten daný člověk může třeba sežrat, že ho najednou, no. Ale já jsem dost zvědavý teda jako z těch duhových věcí, jako jestli fakt dostaneme více bodů nebo ne. A já fakt doufám, že jo, protože my jsme s Makinou teda v minulém kole, my jsme to jenom zkoušeli, tak my jsme brali fakt jako věci, které byly naší barvy. My jsme prostě říkali, co to je nějaký dojžba, kolik to máš? Já jdu jíst. To fakt prostě jenom letí furt neustále od tebe. Jaj. No a prostě, jo, my jsme vařili právě jenom z té dané barvy a právě jsme jo, nedostávali nějaký... Jo, plus dva. Vendo, nekřič, moje uši jo, se asi padnou. Nějaký extra jako body nám nepřibývaly, no. Jo, plus dva tady teďka jdou. O, klasický jídlo plus jedna a barevný, duhový, tak je plus dva. Což je jako, co si brem, mnohem lepší. No a vypadá to, to nadějně, že bychom to mohli vyhrát. Snad jo, no jako máme 27 bodů zatím. No, 31, prosím tě. Máme i největší stožár, takže si myslím, že vyhrajem. Ne, že nevím, domluvíme se, že asi nevím, pomalu 2 minuty vždycky budeme, nebo minutu a půl bychom nakupovali a minutu a půl budeme žrát, protože co si budeme, ten čas, než to sníte, tak jako taky trvá, že jo? No i to než to uvařím, protože já jenom klikám Ečko jak magor, ty kráso, teda už je z toho bolí prst, jo? To jsme na druhém kole teprve, jo? Vyměň si ten prst. Dobře, vyměňu, mám druhej, okej. Okay. Super, nic jiného ti neporadím, já musím teďka čekat, než Venda teda uvaří, než ne, vlastně my jíme teda jenom asi nějakou pizzu, řekněme, nebo něco takový. Musí jak mražená pizza teda, ne, že ne, jo? Ty mi připomíná, že jednu máme furt ještě neustále doma u sebe. Ježiš, má 8 jo. Sekund, rychle, Maky, ty duhový věci hlavně se žijetečko. Ježišmarav, teď máme 83 bodů, co děláš? A jo, já se z toho nevšim. Já bych řekla, že jsme na plný čáře vyhráli. Jej, jdem růžovou, pojď. Budem růžový, okej, okay, okej. Okay. Je dobrý, že ty kola tady, jak to říct, jako nečekáte na to moc dlouho. Navíc jsme se teda připojili a říkali jsme si, ty jako tady nikdo není, jako to nebudem hrát, nebo co, že hraje to celkem dost lidí, nebo jako celkem dost lidí a my jsme se připojili úplně na zbrusu nový server, což ne, že ne, málo kdy se nám to nikdy snad asi nestalo, právě. Což je taková aspoň premiéra, že jo. A my jsme se lekli toho, že to nikdo nehraje. Přesně, to byla první reakce, takže on to nikdo nehraje. Jdem na sushi. Jdem sushi bar, protože chci taky vidět, jak vypadá druhá mapa, dá se říct. Přesně, ale budeme nakupovat podle mě suroviny na to sushi, ne? Nemám páru, ale ber košík, čapni ho. Růžový košík. Spíš taky trošku do fialova mi přijde. A sbíráme barevné věci a ne, to jsou růžové, pak že jo, růžový ty věci. Ty duhový hlavně, ty duhový. Duhový, jo, v klidu, beru všechno. Juice, duhový,
Tady ještě duhová věc. Holka přejemnou mi to chce krást, vypadni. A tady fakt zbíráš totálně sushi, jakože fakt sushi. Sushi jako sushi. Ty holka sushi mi to tady jako ukradla sushi. Všechno, to je hrozný. To nevadí, já mám asi 4. Jo, já mám, no, mám víc, no. Ale i tak prostě by to chtěla ukrást. A nevím, jestli tyhle ty barevní se taky spawnujou jakoby znova. Já bych řekl, že třeba jako random jo, ale je to třeba na to daleko menší. Už je to míň, jinak no. Ta černá barva vypadá taky moc dobře. Chceš příště být černý tým? Hej, to jako, klidně jako. klidně, jako. Protože fakt to vypadá taky moc dobře. Nebo dobře, takhle, vypadá to zajímavě. Oka. Co hustý, že máš třeba růžový olihně. Aha, jinak teďka už bych řekla, že ty, jakože lidi už pochopili o co go, takže teďka se musíme snažit víc, Vendo. Já jdu už vařit. Je tady není žádná růžová, tady je růžová. Já už jdu vařit, ale mně už to stačí, máme teda 2 minutky krásně, ale mně to stačí, protože já toho mám teda fakt jako habaděj. A než to uvařím, a pak ještě než uvařím i to tvoje, tak to bude trvat zase hroznou dobu, takže... Dobrý, tak váš, já Ježíš, pak přijdu. Minuta a půl a přijdu já. Jo, já teďko tentokrát nedělám pizzu, ale dělám ti sushi, že jo? Máš duhový sushi tam. Super. Prostě... To jsem si vždycky přála. Ano. Ale minuta a půl a jdu za tebou. Maky oblíbené jídlo, že? Ano, ironicky lidi, já sushi nemám ráda, mě to strašně smrdí. Jo, je taky moc té, no. No, já jsem mám to nikdy neměl, ale hodně, nechci. Ale budem v to doufat, takže jdu k tobě, Vendo, tady ti to přidám. Krása, to si děláš ze mě srandu, ne? Jako, a že já vařit. Si jdu sednout a i s vozejkem a jdu jíst, ježiš, to vypadá cool, čum to na to. Ty krása, Maki, já tady musím jít jak hovado, jo, takže fakt jako dělej ty body, potřebuje Maki, jo. Vidíš ty lidi, jak tady mají úplně totálně úplně obří ty stožáry toho jídla. Jako jo, no. Ale ta černá barva máme je fakt náskok. Cool, ta černá vypadá fakt cool. Máme trošku náskok, což je jako fajn, oni mají jenom minutu na to získat. Ne, že ne, teďka nevím, co jsem chtěla říct. Jo, je blbý, že nemůžete držet jenom to Ečko, to by bylo asi moc jednoduché, ale musíte ho opravdu mačkat. Jo, ne asi, kdybych fakt takhle prostě mohl jenom držet Ečko, tak by to jelo jak sviň. By bylo strašně jednoduchý. To musíte odmačkat jak dementi. Jo. Hrozný. Kolik máme? 44 bodů, zatím máme teda nejvíc. Takže zatím no, doufej, to fialový, tyjo, ty toho mají hodně. No i ty černý toho tam mají hodně, ale na jednu stranu zase oni to třeba těch hrozně pomalu, nebo já nevím, no. Jo, nevím. Navíc si teďko tam máš ty duhový věci, takže ty duhový věci až je sníš, tak to budeš mít ještě víc bodů. Sivé už máme 70. To nemají, to nemůžou stihnout. Jo, no to nemají, no za 15, za 13 sekund, tak to asi ne, no. Já si myslím, že jsme zvolili velmi dobrou taktiku. Přesně tak, dobrý, je to v cajku, máme dobrou taktiku, Maki, vyhráli jsme. Já myslela, že ještě budeš vařit. Ježíš, tak sorry. Já mám hlad. Maki hladová. Já mám hlad. Jinak tyho celkem no. Dost tady lidí, to hra jako 1430 jako vinu, dobrý. My? Jdem do té černý. Jo, jenom koukám, že tady dokonce si můžeš kupovat no, pety. No černá už není, že jo, zase jsi to posral, tak jdem na modrý. Ježišmarja, tak tmavě modrá, no. Dobře, no tak příště černá. Příště se no? Nesmíš vybavovat, Vendo, musíš... Ale možná zmizí? A? No, ne. Musíš... Počkej si. Ne, ona se vrátí. Mrňá. Nemůžu jít tam, že jo. Ale dobrý, že když tam jsou příště dva lidi. Se nevybavuj a příště běž. Je dobrý, když tam jsou dva lidi, co dáme teď? To sushi, ono asi vyjde no, kasecký market, ale to je jedno. Je fajn, že když tam jsou ty dva lidi, tak ti tam už nikdo nemůže vejít. Jo, to je pravda. No dobrý, nicméně, mám modrou, jdu na ty zářivý, které ty vezmu. Ano, a já taky. Chtěl jsem jenom říct, že tam dokonce je možnost si koupit nějaký pety a nevím, jestli náhodou ty pety teda vám dávají nějaký bonusy, ale očekávám, že spíš asi jako ne. Ale je tu možnost si koupit nějaký peta. Tak to ti nepovím. A vlastně kupuješ si to za ty nevyhraný, ale za ty, jak máš napravo těch 220? No. Máš taky 220, tak za to si to kupuješ. Láku. Takže když tak potom si můžem koupit jednoho peta, protože jeden stojí 200. No, tak to je taky dobrý. Trošku teďka, jak tady teďka teda máme tu modrou, jo, a teďka, když se na to podíváte pořádně na tu barvu, nebo jak to obecně vypadá, trošku mi to připomíná, kdybyste rozehřáli vosk a dali vosk? To jako, no, vosk, a nebo, já nevím, jo, už to si chápu, ježišmarja, že to prostě tak vypadá, jak kdyby to bylo plastový třeba, nebo něco takovýho. Já teďko jsem si myslel, že jestli náhodou si nemyslela, že vezmeš tu danou věc a namočíš do toho vosku, že jo? No, třeba taky, možnost. Jo, tak to by dávalo logiku, no.
Jako vypadá to, má to zajímavou texturu, no, jednoduše, já se do toho zamotávám, má to zajímavou texturu. Jo, nicméně mám všechno teda, nebo všechno, mám asi jako nakoupeno, jdu to zatím vařit, jinak jsme úplně totálně vlevo, prosím, jo? Jo, jsme úplně dobře, minuta a půl a běžím já. Jo, já tady mám docela dost těch rainbow věcí, takže ty tam hned budeš mít na začátku. No takže... spíš na konci. No, jakoby jo, no. Ale jakože bez legrace je to taková celkem zajímavá minihra, taková jako vtipná minihra. Jo. A přiznám se, že ani nevím, jak jsem na ní narazil. Že v podstatě já nevím proč, já jsem teďko dneska ráno tady zjistil, že, já se, že její tady mám otevřenou, říkal jsem si asi, že to já okay. Nevím. Už běžím ven do. Okej, okay. Že jako někdy jsem na to jako tady přišel, nebo já nevím. Ale musím se nechat, že se mi to mega líbí. Že to si nějak ze mě srandu, úplně... ne? Co tu zase je, ty kra... Můžeš toho prosím nakupovat míň, jako já to mám tady vařit. Já bych si ráda sedla spíš. Jako, tak chceš normální. Ale růžový vytasili teda rychlejš, ale nemají toho tolik jako my, takže já si myslím, že se asi možná vyhrajem. Dobře, a vlastně když to tak vezmu, no. Tak tahle ta minihra by měla hlavně uspokojit Radikala, protože on furt neustále říká, že abych ti dal nakrmit, že jo? Abych ti uvařil večeři. Tak já ti tady celou dobu vařím, tak doufám Radikale, že jsi spokojený, že jsem konečně dal maky najíst. To je pravda. Hej kámo, ty černý, kolik toho mají, ty kokos. Ale oni to nestihnou, že jo? Právě, oni podle mě berou úplně kompletně všechno, na co přijdou a pak to prostě nestíhají, že jo? Že promiň, no. Podívej, už... Ale počkej, ty růžový nějak jedou. Ale dobrý, nestihnou. Víš proč? Protože oni mají 50 bodů a už nemají věci, co by mohli vařit. No, dobrý, ps. Easy. Já už nemám co jíst, jako Vendo. Pardon, vař, jsem pomalej. Víc, víc co ta trouba nestíhá víc pic najednou. Jo? Ta trouba. Mikrovlnka, ne. Na co máš mikrovlnku? To už tam nemám, já mám jen troubu. Vidíš jí snad na mý lince modrý? Já ji tam nevidím. Imaginární. Wow, černá. Jo, máme černou. To jsme si vždycky přáli, si myslím. A protože budeme mít černý tým a že určitě opět zvítězíme, tak hoďte like, protože je to dobrá hra. Taková trošku šílená, ale hodně dobrá. Tak to dáme, Maki. Ne, on je Mart, jak to? Já jsem chtěl sushi. Ty jsi chtěl sushi? No tak to jsi měla říct, abych dala sushi. Aha, já myslím, že jsi ho dávala. Tak nevadí. Ne. Nevadí, co se dá dělat. No ale hele, tyjo, dobrý černý košík, tyjo. Černý košík a černý jídlo. Beru černý hned jídlo. Ty blikající svět, neže ne, ale ty, jak to svítí, nebo jak to bliká, tak to je pravda mega cool. A mám jich fakt dost. Já taky teďko docela. Čum. Ty krásno, to máš víc jak já, tyjo, tak to docela čumem. Cool. Vždycky tak teďka už bude klasika černá, Vendo opět, až budou 2 minutky, ty běž. Já jo, já vždycky prostě začnu vařit, yes. No. Ale tady jsou ještě svítící, tady to někdo nevzal. Nikdo si to nevšim. No přesně tak, někdo si toho nevšim. Já teďko doufám, že ty černý, co byly vedle nás, takže jako si toho ne... Ty... Počkejte, jaký byly kladící? Pacem, dej mi to, běž pryč holka, to není tvoje. Tak, dobrý. Ty máš jinou barvu. No, ty máš rainbow barvu. Jako jo, no, mám úplně tak na to koukala, byla vedle toho, prostě toho stál a jakože to vypadalo jakože mám to vzít, nemám to vzít. Hlavně mi můžeš vysvětlit, jak kurňa můžeme z Doritos udělat pizzu? Já nevím, z čehokoliv, jo, tady máš dokonce i mrkev třeba, nebo pití z donutu. Ježišmá, tady není z dortu, tady dokonce i dort. Dobře, hele, já jdu vařit, protože už fakt jako je toho habaděj, co tam toho teďko mám. Máme okay. Už zase jenom 1:50. Já toho moc nemám, upřímně mi přijde, že toho mám teďka méně než předtím zatím. Hele, máš už na vaříno, Maki, takže jako kde seš, jako abys mohla zase jít? 1:30. No pojď, šup. No budeš... dobře, už jdu. Maki, hamat, budeš? Poslední 2 věci, já jdu. Dobře. Běžím. Hlavně ty rainbow věci, že potřebujeme, no. Ano. Jako tady máš vedle tady mě už... Druhý? Vážně, Maki, no, tolik. No, tak já za to nemůžu. No, nejsem schopný uvařit všechno najednou. Nevím proč, ale vždycky tady na to klikání, nebo toho, to jediný, jo, tak si vždycky musím dávat druhý prst, protože je to mnohem příjemnější. Jaký dáváš? Já nejdřív klikám normálně klasický pravá, vlastně levá ruka, jakoby. A když jim, tak jedu pravou ruku. Aha, já to dávám prostředníčkem na levý ruce. Já ukazováčkama.
Dobře. Ukazováčky. Ok. Ale červený jsou dobrý, bacha na to. Ale oni tam toho moc nemají. Jo, to je dobrý. No, ty už nemají jídlo. Tak dobrý. Moje sice podle mě začaly brzo, ale to nic neznamená, protože už my už jsme první. Vy musíte vychytat to, kdy máte začít jíst. Jako jo, ale... Už mám jídlo. Já dělám, chápeš, ta trouba to nestíhá. My nemáme dvoupatrovou troubu, Maki. Hej, to by bylo cool, dvoupatrová trouba. Že máme jako dvě patra v té troubě, víš, myslím jako. Jo, pardon. A ty oranžový taky nějak jedou, ty kráso. Nevím, jak ty jsou oranžový. Jak tam jsou oranžový? Už nic už nemají, podle mě. Dobrý. Protože už skončili. Já už nic nemám, už šli zpátky. Dobrý. Všichni už nikdo nemá, jenom černý mají. Dobrý, easy. Počkej, jdu jíst. Co se aspoň najedl za celou tu dobu poprvé. Krása. Jdu si vzít vajíčko. Já bych to tady ukončila, dej si udělat vajíčko. Počkej, to jsou kde? Jo, tam je. Já mám Korkyho! Cool. Tak to je pěkný nus. Za 200 nebo za 5 kilo a 5 kilo nemáme, dobře, tak jdem za 200. Čo, Korky. Ježíš, to je rostomilý. Já mám lišku. Já mám rare. Já mám lišku, počkej, jde se to... No tady. Krása. Cool. Já doufám, že se vám to líbilo, abych to tady ukončila, protože... Dobře, tak jdeme ještě do žlutých. Ale tady to ukončíme, já doufám, že se vám to líbilo. My si ještě s Venou teda zahrajeme poslední hru, protože je to fakt dobrý. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.